největší štěstí není v cíli, ale v té cestě k cíli. Já jsem si uvědomil, že vždycky, když jsem dosáhl nějakého milníku, když jsem si splnil nějaký cíl, tak ten moment, kdy jsem toho dosáhl, nebyl tak skvělý, jak jsem si to představoval. Člověk tam nedajde najednou nějaký štěstí, který celou dobu neměl. To štěstí je v té cestě, ta cesta je to, co člověka naplňuje. A ve finále, když si splníš nějaký cíl, tak si stejně nastavíš hned nějaký nový cíl, aby si se vydal znova na tu cestu, protože to je to, co tě naplní, ten progres, který cítíš. Takže neodkládej svoje štěstí na to, až něčeho dosáhneš. Štěstí je každodenní volba, může být šťastný teď, bez ohledu na to, jestli si už si dosáhl svých cílů nebo ne. A ty nejnešťastnější lidi na světě jsou většinou právě ti, kteří si namlouvají, že budou šťastní až dosáhnou tohohle, dámhle toho. Tohle je nejhorší věc, co můžeš udělat, protože se celý život budeš jenom honit za něčím, co si myslíš, že tě udělá šťastným, ale ve finále, když tam dojdeš, tak ti to nikdy šťastným neudělá.